musím říct, že my se s ICO na domácím trhu zatím nějak intenzivně nepotkáváme. Spíš řešíme tuto otázku v celosvětovém kontextu, řeší naši kolegové v zahraničí. Náš přístup zatím je opravdu, řekl bych, podobně liberální jako u kryptoměn, kde říkáme, že nepovažujeme za měny a neměly by být tudíž standardní pravidla na obchodování s nimi aplikovány. Tak zhruba tak to platí pro Initial Coin Offering. Necítíme to tak, že naplňují všechny znaky standardního regulovaného kolektivního investování a tím pádem těžko minimálně v tuhle chvíli najít dobré důvody pro to, proč na ně standardní pravidla kolektivního investování aplikovat. Prospekty, transparence vůči klientům a tak. Skoro bych řekl, že se na to můžete dívat tak, že je to prostě rizikový typ investování, který člověk, investor dělá ho na své riziko za sebe a na sebe a musí si být toho rizika vědom. Je to, jak říkám, přístup takový, který bere v úvahu specifika ICO, který bere v úvahu toho, že to není jako běžný trh. A já si myslím, že možná víc detailů budeme řešit, když to bude skutečně akutní nebo aktuální problém toho trhu, což v tuto chvíli není. Takže máme možná i ten luxus se na to zatím dívat spíš jako akademicky, než dělat nějaká konkrétní rozhodnutí.